Zatímco přes léto bylo v areálu kempu Stříbrný rybník živo, teď už je tady klid a společnost Městské lesy Hradec Králové, která na začátku roku areál začala spravovat, bilancuje první sezónu. Přestože letošní rok byl kvůli pandemii koronaviru v cestovním ruchu velmi náročný, provozovatel si na příliv turistů přes letní měsíce nestěžuje. Pandemie v areálu negativně ovlivnila především hromadné akce. My jsme nečekali takový zájem v této době, akorát máme problém vlastně v předjaří a teďka se závěrem roku, že nám vypadly hlavně firemní akce, srazy a další vlastně velké akce zhruba za 2 miliony. Takže ta sezona mohla být lepší, ale to, co jsme dokázali s tím kempem provést, jsem spokojený a vlastně jsme měli více času na údržbu toho kempu, protože začala ta sezona déle. Největší oblibou se těšily naše chatky, které vlastně po rekonstrukci, o které byl velký zájem. Chatky v letní sezóně byly obsazené ze 100%. Dále se také velké oblibě těšily nové trampstany, o které byl zájem hlavně z toho důvodu, že je to vlastně něco nového a lidi chtěli vyzkoušet něco jiného. Co se týče obsazenosti jako takové v kempu, tak je to vlastně řádech tisíců až 10 000 lidí, kteří vlastně navštívili letos náš kemp a doufám, že to v příštích letech bude číslo i vyšší. Nový provozovatel kempu Stříbrný rybník Městské lesy Hradec Králové zcela změnil tvář areálu. Kemp prošel razantními změnami a každé místo areálu prošlo proměnou. Od zeleně přes úpravy písečné pláže, renovaci chatek, nové sociální zařízení i změny v restauraci. Vznikla tady celá nová zákoutí k volnočasovým aktivitám určená všem, kteří mají rádi pohyb v přírodě. Areál lesníci stále dotvářejí. Je to jako s lesem, tam dotváříme ty věci průběžně a to samé budeme dělat i s tím kempem. V tom kempu vlastně jsme se vrhli nejprve na údržbu těch starých věcí, což už máme skoro za sebou a v tuto chvíli dovybavujeme kemp různými cvičícími prvky a naučnými tabulemi a nebo i novými budovami, což jsou hlavně teda ty sociální zázemí menší, co tam byly z těch 70. let a teďka budeme dělat kuchyňku, rozvody sítí na poloostrově, kde chceme vlastně vystavět nové ubytovací chaloupky nad vodou na takových pontonech a objednali jsme ze severských zemí mobile homey, které budou takové netradiční dřevěné vlastně domečky s krásným vybavením. Takže máme naplánováno na příští rok dovybavit ubytovací kapacity v tomto kempu a dorovnat ty plochy a vlastně tam vytvořit kvalitní zázemí tady na Hradecku.